Na vánoční koncert pozval v sobotu 14. prosince všechny své příznivce Dechový orchestr Mladých Tachov. Vystoupení s tímto přívlastkem je pro kapelu tradiční záležitostí. Předsváteční čas by bez něj zkrátka nebyl úplný. No, tak je to návykový, já už jsme si na to zvykli, už je to asi 21. vánoční koncert a myslím si, že ač je to pro nás taková maturita celého roku, tak asi bychom bez toho být nemohli. V průběhu téměř dvouhodinového programu zaznělo celkem 10 skladeb. Víc jak polovinu z nich uvedl orchestr premiérově. Došlo dokonce i na tanec, o což se postarali přímo členky kapely. Jejich pohybové nadání prý pro dirigenta zas až tak velkým překvapením nebylo. Já už jsem připraven na všechno a já vím, koho tady mám a jenom mám radost, že dostanu nápad a že se ukážou, jako jsou perfektní. Naše, která kapela, kromě mažoretek, má ještě své vlastní mažofretky. K vánočnímu koncertu Dechového orchestru patří neodmyslitelně také dárky. Josef Kadlec už dostal od svých svěřenců lecos. V loni to byl například pravý skotský kilt. Letos muzikanty napadlo, že mu darují ručně malovaný obraz. Pak jsme jenom dali dohromady, co na tom obraze bude a dárek byl vlastně na světě. Jeho autorkou je právě Jana Kvardová. Skutečně originální dílo zachycuje jednu z typických zkoušek orchestru. Je to trošku nadsázka, protože až takovýhle chaos a bordel tam doslova není. Většinou se snažíme být ukázněnější, ale každý ten člen má určité specifika, která vlastně ho nějakým způsobem charakterizují a jsou pro něj typická právě i třeba během zkoušky. Obrázek jsem hodnotil jako velice kladně a teďko ještě zbývá, já si v tom budu ještě pitvat, protože tam je snad všechno. Tam je všechno, kdo chodí jak včas na zkoušku nebo pozdě. Je to krásně znázorněný, paráda, já nestačím zírat. Vzhledem k tomu, že se nezadržitelně blíží konec roku, zajímalo nás, jaký vlastně byl ten letošní pro Dechový orchestr mladých. Já myslím, že rok 2013 byl celkem slušný. Povedl se nám pár slušných koncertů, koncertní zájezd. Nezapomenu na koncert na jízdárně 1. září, takže myslím si, že a ještě není konec.